22 let. Gladiator z gym. Trenér Honza Kratochvíl. 50 zápasů v taekwondu. 3 zápasy v MMA. Přihlásil ho jeho trenér. Honza Vinč! Monster Gym. Jeho trenér Petr Monster Kníže. 1 zápas MMA. Přihlásil se, aby se vyzápasil. Jakub Krtil! Začíná zápas číslo 2. Kategorie do 70 kg. Na jedné straně Jan Vinč. Na straně druhé Jakub Krtil. Vstupuje do tohoto utkání v modrých rukavicích. Krásně se tady vyhnul pokusové headky, které je právě vidět to zázemí v té kódu na straně Jana Vinče. Teď je to samozřejmě škoda pro Jakuba Krtila, protože už to vypadalo, že by úplně v pohodě hodil se na Vinčem na zem. Vidíme ten široký postoj. Právě ty rychlé nohy, teď několik kolen od Jana Vinče, který dostává navíc Jakuba Krtila na zem. To mě dost nečekaná věc, že by Vinč bral Krtila na zem, ale uvidíme, vzhledem k tomu, že Krtil je v zádech, tak jakmile se dostane, už je to tady, z té nepříjemné pozice z toho judo sideu, tak se uvidí monstrová škola. Jdeme dolů a tentokrát jsou ve obrácené pozici. Honza Frána tohle to nechal vejít, ale myslím si, že by to měl za chviličku zvednout, protože tohle není úplně dobrá situace a ani dostatečně přehledná na to, aniž by se tam cokoliv někomu mohlo stát. Honza Vinč ale hezky stává. Tak už to vypadalo, jako kdyby málem přepadlo při to hrazení. Tak, narazil. Správně je to Honza Frána teďka rozděluje a pokračujeme v postoji. Zdalo ty kope Vinče. Teď se mi zdálo, že tam trefil koleno. Nebezpečný, dlouhý nohy. Vypadá to, že má docela dobrou obranu proti Tegramu. Ale Krtil ho prostě chce vyhodit na svojový platformu. Máme před sebou 20 vteřin. Prvního kola druhého zápasu. Pátýho Street Fighteru. A tady už se asi nic nestane. Pravda, že opravdu půjdeme do druhého kola. Zádama se lepší, no, Jan Vinč se nakonec musel dost obránit, protože co poprvé vstával, tak bylo vidět, že si potřebuje trochu oddechnout. Ale ty nohy mu opravdu letají velmi dobře a velmi rychle. My se podíváme do druhého kola. Na to nejzajímavější. Lidem do výběru, do nastaví ruku, dám poukázku na sázení od Fortuny. To je přesně to, o čem jsem hovořil, že tím, že se dostali tak blízko hrazení, tak to ve skutečnosti uškodilo spíše právě Jakubu Krtilovi, protože ten už chtěl hodit s Janem Vinčem, ale viděli jsme tam také sérii několika kolen.
Tady to koleno, o kterém hovořil Petr, bylo trefené, alespoň z části. A to si bude muset dávat samozřejmě Krtěl velký pozor, protože Vinč hrozí z té dálky opravdu dost, neboť právě tím, že má dlouhé nohy, tak se může krásně trefit. Jdeme do druhého kola. V tom prvním jsme opravdu viděli téměř neustále v postoji, že si tam právě Jan Vinč připravoval nějaký útok. Už právě nějaký naskočený kop nebo sotočky. Něco podobného zamýšlí i teď. Teď tam naznačoval, že několikrát udělá otočku. Trochu láká Krtil, aby zareagoval. Tak zatím nechal. Teď se vyhnul headkicku. Naskočenými kopy. Krtil věří singlegu, podobně jako v prvním kole, chce dostat utkání na zem. Ale opět se oba dva dostávají k tomu hrazení. Vinč je neuvěřitelně mršnej, dynamický nohy. Wow. To byl slušný výprask na záda. Ale ty naskočený high kicky, je vidět, že taekwondo je poměrně nebezpečný sport. No, když se to dá efektivně zapojit do MMA, tak 100%. Jsme to viděli v několika případech na té nejvyšší možné úrovni. Jairo Rodriguez třeba v UFC. Nebo máme Kalido, šestinásobný mistr světa v taekwondu. Tam jsem nějakou tu otočku pocítil taky teda. Ještě minuta. Zbývá do konce druhé části tohoto zápasu. Krtěl věří tomu svému ground and pound, dostává se do plného loutu. Nemá tam moc prostoru. On se tam narovnává, dělá si prostor pro údery. Ale Vinč se stále dobře brání. Vylézt, ale to mu Krtěl neumožňuje. Krtěl dává do této sypačky opravdu maximum, tak aby to ukončil v závěru druhého kola. Zkouší to, ale Vinč stále pozorný v obraně, stále tam neschytal nějaký úder, kvůli kterému by byl v obrovských problémech, a teď Krtěl také musí odpočívat. 20 vteřin do konce druhého kola. Diváci ženou kluky, to je neuvěřitelný, ta atmosféra tady. Tak znovu, druhá část. Ale Vince nedá a vypadá to, že z nejhoršího je venku. Se přetočil. Kotrmelec na závěr. Máme za sebou 6 minut, teď si to oba uvědomili, že právě skončilo druhé kolo. No a vzhledem tomu, co se dělo právě v poslední minutě a půl, tak jsem hodně zvědavý, s jakou energií půjdou oba borci do kola třetího, protože už jsme si mohli všimnout, že Jakub Krtěl hodně zhluboko oddechoval právě před začátkem druhého kola. Říkáme, který zápas bude zápas diváckou, který bude mít největší diváckou kulisu. Tady znovu vidíme ty naskočené high kicky. A celkově ta variabilita kopů, kterou nabízí Jan Vinč, to je něco, čeho se samozřejmě logicky Krtěl musí obávat. Tam těch 50 zápasů v taekwondu je opravdu znát, ale Jakub Krtěl věřil tomu svému ground and pound, že to dokáže dotáhnout do zdárného konce, ale Jan Vinč je tvrdák a dokázal to udržet. Jsem hodně zvědavý, kdo bude z těchto dvou vyšťavenější do případných, do toho třetího kola, které ale nemusí být finální. Samozřejmě to, co předváděl Krtěl, tak je hodně vyčerpávající. Právě ten nástup je na takedown. Pokusy porazit vlastně svého soupeře na zem. A tam ještě ty údery.
Na to třetí kolo, zajímavý zápas. Zápas plný zvratů, jede se ze zhora dolů. Brutální high kicky, rychlost, neuvěřitelná urání Jana Vinče a jeho kopaček. Oproti tomu mladá dravost na zemi a umění MMA monster. Kurva, první půl minutu třetího kola věnují tomu, aby získali ještě nějakou sílu. Ale už to vypadá, že Jan Vinče se tam bude zase snažit o nějakou točku. Skočené koleno, ale tak to zachytává nohu a znovu dostává Vinče na zem. Pozor, pozor. Tam má poměrně hezky chycenou. Páku, co je to? Gilotina tam nevidím pořádně. Ale je teda v blbý pozici a na to, aby to dotáhl. Vypadá to na Dars Show. Ale mám pocit, že tohle nemůže udržet a vzhledem k tomu, v jaký pozici je, tak kdyby mu tam zašláp kolenem hlavu, tak by to bylo daleko nepříjemnější, ale už je venku. Protože se opět dostává do okolého mountu. Já to má na to minutu a půl. On se tam pokusí teď nasadit páku na nohu. Ale myslím si, že tohle to by neměl zvládnout. Neměl by to utáhnout z této pozice. Ale je to nepříjemný, protože se nemůže... Krtil nepříjemný, že se nemůže zvednout a tam na sobě ten barilok zavřený. A patovku si myslím, že Krtil z Monster Gymu neodplácá, ale nechci se mýlit. Měl by se věnovat tomu bariloku za mě teda, zbavit se toho bariloku, co má na břiše. A Kuba tady má obrovský kotel a už to vypadá, že se z toho dostane. A teď ještě potřebuje rozpojit nohy. Ale Jan Vinče se tam drží Krtila jako klíště. No, hejku, zbývá na 30 vteřin, tak... Zvládne to ukončit? Nebo bude extrém. No, troufám si tvrdit, že to nestihne. Poslední 10 vteřin. Třetího nebodovaného kola vypadá to, že uvidíme extra round. Je to tak. Tak na něj jsem hodně zvědavý. To já taky, oba dva borci vypadají, že se jim do toho teda vůbec nechce, kor do 5-minutovýho. Ale co se dá dělat? Aha, Monster tam kamarádsky zahodil soupeře. Tady pokusil na skočené koleno, ale bylo vidět, že oba dva odpočívali na začátku třetího kola, což je naprosto pochopitelné vzhledem k tomu, kolik energie investovali do tohoto zápasu. Byl tam pokus o škrcení, viděli jsme i pokus o páku na nohu. Jako Krtil ještě zkusil znovu něco podobného jako v závěru druhého kola. Tady ještě sledujeme právě ty pokusy, jak jsem hovořil na zemi, kdy Jan Vinče tam snažil udělat páku na nohu. Ale jako Krtil se z toho dokázal dostat. To znamená právě podle pravidel Street Fighterů, že se dostáváme do 5-minutového extra roundu, který je v případě, že by nedošlo k ukončení, tak ten už se bude bodovat právě tento samotný extra round. To znamená, všechno, co bylo, tak vlastně už neplatí. Ale na bojovnicích to není tedy znát. Tedy ti samozřejmě si prošli velkým peklem v posledních 9 minutách. A teď budou muset sebrat ještě zbytek sil. Co mají? Jsem na to hodně zvědavý, zdali v extra roundu ještě budou Janu Vinčovi létat nohy. Samozřejmě to bude velmi obtížné, protože je také pořádně unavený.
to na ně vidět, že unavený hodně, ale zase na druhou stranu ty taekwondisti to mají tak vyházený, že pro ně není žádný problém dát 6 kopů za vteřinu. A vidíme to, jak se tam připravuje tu otočku, ne, já to vidím, možná to nikdo z vás nevidí, ale naskakuje, jsem zvědavý, co z toho, a otočka. Zkusil to navířit na spodek, jenom škrtlo obřicho, Krtilo. Krtil má dobrý pohyb, vypadá to, že opravdu je dobře připravený, má dobrý oko. A na Vinčově je vidět, že je hodně unavený. Tak uvidíme, jak to dopadne. Krtil zatím je, nikam nespěchá. Krásný round kick. Teď se bude hodit každá trefená technika. Krtý headkick, ale určitě to Krtýho pocítil. Krtý headkick tam byla síla. Ale vidět, že už o toho nedává takovou tu taekwondistickou dynamiku, i když teďka to tam zase trošku uvolnil. Ruce nahoru, ruce nahoru. Tak teď měl teda Krtýho štěstí. No, tady máme zase nasazený ten darčo. Tohle stačit nebude. Krásný výlez. Jak musí, jaj, tohle vypadá. Tohle nevypadá úplně dobře pro Krtila. A je konec. Krásný škrcení, ale na taekwondistu. Tak Jan Vinč předváděl všechno možné, když měl ještě sílu v těch prvních třech kolech. Létaly kopy a opravdu se chtěl ukázat v postoji. Už hned, jak začal to utkání, kdy se pokoušel o high kick, tak nakonec Jan Vinč ukončuje tento zápas na škrcení v 4 roundu. Takže nejsou zapotřebí body. Rozhodně velmi zajímavý zápas, který se opravdu přeléval z jedné strany na druhou. Druhý zápas dnešního večera. Viděli jsme první extra round dnešního Street Fightera. V něm vítěz na submisi guillotinu vítězí Honza!